Dobrý den, milí přátelé, vítám vás u úvodu do další listopadové neděle. Tentokrát zase z přírody, protože jsem si odskočil z gymplu mezi hodinami tento úvod natočit, tak možná bude aspoň trochu svižnější, protože poslední přípravy už se možná moc vlekly. A máme krásné evangelium v neděli, mám z něj velikou radost, patří k jedním z mých hodně oblíbených a taky bych řekl hodně potřebných, a když jsem viděl, že nás čeká, tak jsem z toho měl vlastně radost. Často se k němu vracím, protože mi přijde, že pro dnešního člověka, pro mě tady konkrétně a pro naši církev, je to evangelium velmi důležité. 25. kapitola Matouše. Ježíš vypráví o nějakém člověku, který má nějaké bohatství a chystá se na cesty, a tak, protože o něj nechce přijít a nechce ho zároveň jen tak někde zakopat, aby na něj to bohatství čekalo, až se zase vrátí, tak si zavolá své služebníky, rozdělí jim toho a oni to nějak spravují a pak se vrátí a dva z těch služebníků jsou jim pochváleni, protože ho investovali dál, a jeden je napomenut a vlastně se ten pán rozlobí, protože měl strach, a tak ten dar, který mu byl dán, nebo ta hřivna tedy, to bohatství, tak raději zakopal, aby o něj nepřišel. Mně přijde hrozně zajímavé se na tohle evangelium podívat z momentu, kdy ten pán to své bohatství rozděluje. Konkrétně všimnout si způsobu, jakým jim ty hřivny dává. To muselo být něco úžasného a myslím, že je to okamžik hodně důležitý, protože vlastně tam se tvoří to kritérium, podle kterého potom ten pán ty své služebníky buď chválí, anebo toho jednoho služebníka tedy kárá. On jim to totiž asi musel dávat s velikou velkorysostí. Musel to dávat jako něco, čeho si váží, byl to jeho majetek a bylo mu jasné, že to je nějak vzácné, ale zároveň jim to nedává nějak ustrašeně. Tady vám to dávám, ale hlavně, ať se s tím něco nestane, ať to nějakým způsobem neporušíte, nebo ať o to nepřijdete. Ta velkorysost pána a ta obrovská důvěra, kterou má k těm učedníkům, je něco formativního. Oni to vlastně měli napodobovat. A ti dva učedníci to skutečně dělali. Když potom ty hřivny dávali ze svých rukou a investovali do světa, tak to bylo něco odvážného. Oni vlastně riskovali. Ale riskovali, protože to viděli u toho svého pána. A možná si mohli říci, jasně, když on, když nám to dával, tak se přitom netvářil ustrašeně. Ale vlastně nám to dával s velkou důvěrou. A s podobnou důvěrou to tedy dáme do toho světa. Vidět odvážného, riskujícího, velkorysého Boha, který mi dává můj život, ty různé hřivny, dar víry, dar mých různých schopností, to je, myslím, jádro, nebo to je ten klíč, kterým se můžeme na to evangelium podívat tak, abychom mu dobře rozuměli. Jestli minulou neděli, hlavně tady při kázání, jsme se dívali na moudrost, tak teďka vidíme další velkou cnost, o které se ve filozofii mluví, a to je odvaha. A my nejsme odvážní sami ze sebe, to znamená, riskuju, protože si toho málo vážím, nebo protože jsem sám ze sebe tak odvážný, ale my se jako křesťané učíme té odvaze od našeho Boha. Můžu se dívat na svůj život, na tento svět, na svá obdarování, třeba na čas. A Bůh mi všechny tyto dary dává s velikou důvěrou a prostě riskuje. On to opravdu dává ze svých rukou, svěřuje mi ty poklady a já mám podobným způsobem ten život investovat. Dělám to, kdykoliv to dělám, přijde mi, že samozřejmě jako u každé odvahy nebo u každého činu, který odvahu nějak vyžaduje, tak samozřejmě mám pokušení, mám strach, co když o to přijdu, co když to nepřinese ten užitek, ale to můžu nějak zahánět v tom, že se prostě znovu vracím k Bohu, k tomu dárci, že třeba při večerní modlitbě si, nebo při raní, při prostě setkávání s Bohem, si o tom nějak popovídám. Bože, dobře, ty jsi mi tyhle věci dal a mám třeba tuto rodinu, tuto práci, dnešní den, moji farnost, tak mám jako hřivnu, ale je tvoje a já ji chci nějak spravovat.
dej, ať mám stejnou odvahu k tomu spravování jako ty. Za mě úžasné, dává mi to zkrátka velikou inspiraci do mého života, protože samozřejmě žijeme v době, která je dost nejasná, která možná nám budí mnohé věci nám můžou vyvolávat strach. A kde se tu odvahu mám učit? Od mého Boha. Bůh znovu a znovu povolává člověka s velkou odvahou, svěřuje mu svět, dějiny, konkrétně mě. A tohle si fakt můžu vztáhnout třeba ke svým dětem, ke své rodině, ke svému kněžství, k věcem, které prostě prožívám. Prožívat je radostně a odvážně. A riskující Bůh, odvážný Bůh, který pouští ty hřivny ze svých rukou do mého života a čeká to samé. No a když tohle z toho reflektujeme jako jednotlivci, tak to můžeme reflektovat také jako společenství. Církev, která je odvážnou, která dokáže riskovat. My samozřejmě žijeme ve světě, který je velmi komplikovaný a kde jsou mnohé věci, které si říkáme, páni, jak to tedy dál půjde. Ale my nemusíme být ustrašenou církví, která se snaží to evangelium nějak chránit, aby se náhodou neušpinilo od světa. Proč? Ne z nás, ale protože takový je Bůh, když vidíme, a za chvilku o tom budeme více přemýšlet, jesličky, Betlém, kde se Bůh rodí, nebo když přemýšlíme v adventu nad vůbec tajemstvím vtělení, tak znovu i církev je povolána k tomu, aby viděla způsob, kterým Bůh vstupuje do světa. Nevstupuje nějak na půl, nebo nějaké skumavce, nějakém krunýři, skafandru, aby náhodou mu ten svět neublížil a naopak jde do toho naplno. Naučí se tu, kterou řeč právě tam najde v Nazaretě, obléká se tak, má zvyky toho daného kontextu a v nich nějakým způsobem tvoří to veliké dílo evangelia. Papež to říká jasně, nechci církev, která je ustrašená, která bude někde mimo svět a dávat si pozor, aby se náhodou neušpinila. Naopak, ať církev jde odvážně do světa a samozřejmě bude to znamenat, že se ušpiní od těch cest, ale to nevadí. Důležité je, aby byla církev podobně odvážná, jako je odvážný náš Bůh. Mně to tady inspirace dává hodně a hodně a najednou tohle vlastně si musím neustále obnovovat. Tak ať nás k tomu tahle neděle a pozve a jsem za to opravdu hodně vděčný, že tuhle stránku evangelia máme. A k takovým těm oznamům už jenom jedna maličkost. Lomec teďka prochází zase další stavební částí, ale jsou pořád připraveny pro vás místa, kam je možné se na chviličku uchýlit. Takže pokud byste potřebovali z ruchu světa chviličku vypadnout, abyste třeba mohli načerpat zase odvahu a sílu do vašeho života, tak je možné napsat a nějaká komůrka a servis se pro vás určitě najde. Tak neváhejte a napište na lomec.cz. Já vám moc děkuju, že jste to sledovali a přeju vám požehnaný týden a hlavně tedy zase nasbírání odvahy od našeho odvážného Boha.